Už po 16. se bude udělovat cena hejtmana Olomouckého kraje za práci ve prospěch osob se zdravotním postižením. Letos potřetí ve dvou kategoriích. Oceněni budou profesionálové i dobrovolníci. Nominace přijímá sociální odbor krajského úřadu do 19. února. Lidé mohou navrhovat například ty, kteří s handicapovanými přímo pracují, ale stejně tak i sponzory, jež na začleňování postižených osob do společnosti přispívají. Vyznamenání mohou získat i autoři tematicky zaměřených publikací, spolky, sdružení i právnické osoby.